Dobrý den, máme pro vás další zprávy. V Domě Natura můžete navštívit zajímavé akce. Začátkem prosince se v Domě Natura konal velice úspěšný koncert herce a zpěváka Vojty Záveského, o kterém jsme vás už informovali. V tomto netradičním prostředí se však připravují i další zajímavé akce. Poslechněte si Vojtu Záveského, jak se mu v tomto prostředí hrálo, a zástupce Domu Natura, co všechno se zde ještě chystá. Vojtáno, hrál jsi v Domě Natura tady v Příbrami. Trochu netradiční prostor pro tebe, jak jsi spokojený? No já hrozně. Tak je to velmi netradiční prostor, že když se podíváš kolem a vůbec i na spektrum diváků, jako bylo to hodně nezvyklý, takže já jsem z začátku jako nastoupil tak jako opatrně, ale nakonec se to krásně rozjelo, takže super. Vrátíš se někdy sem do Příbramy zase? No určitě, tak s Vláďou Motykou, že zase vymyslíme nějaký koncert a tady už jsme se dohodli na další spolupráci, takže určitě i v Domě Natura. Dnes večer se v Domu Natura konal koncert herce a zpěváka Vojty Záveského alias Vojtána. Jak bylo složité ho sem vůbec sehnat? Byl to nápad společný s paní Albinou Houškovou, kdy vlastně jsme vytipovali do sortimentu vlastně nabídky Domu Natura právě pořad tohoto typu, který by oslovil i mladší posluchači a mladší diváky. Takže po předjednání s paní v srpnu vlastně jsme se domluvili během jednoho týdne a myslím si, že pořad se vydařil a že se publiku líbil. Budete pořádat podobné koncerty i do budoucna? Pořádáme, začali jsme v září vlastně šňůru koncertů, který pro letošní rok zakončíme 15. prosince koncertem Marty Balajové Podsta Edith Piaf, na kterou můžeme pozvat všechny zájemce. Budete pořádat pouze koncerty nebo uvažujete třeba o nějakém divadelním představení nebo recitálech, nějakých stand-upech a tak podobně? Ne, připravujeme to právě na bázi stand-upů, proběhnul to vlastně i recitál literární s Tatianou Medveckou, byla krásná Až nevíře obožení Němcové, chystáme vlastně francouzské šanzony, chystáme francouzskou poezii, harmonikáře, mluvené slovo Terezu Brdečkovou s autorským čtením a podobné věci. Jak to vypadá s výstavbou parkoviště u nemocnice, zjišťovala naše reportérka Kája. Parkoviště v ulici generála Tesaříka u Příbramské nemocnice již začíná mít jasnější obrysy. Projekt počítá se 122 parkovacími místy. Výhodou nového parkoviště bude také to, že lidé, kteří cestují pomocí městské hromadné dopravy, budou moci využít novou zastávku přímo před nemocnicí. Nové parkoviště vzniká na místě, kde byl původně plánován parkovací dům. Z celkového počtu 122 míst jich bude 8 vyhrazeno pro osoby se sníženou pohyblivostí. Projekt počítá i s estetickou stránkou věci. Součástí parkoviště proto budou i drobné parkovací úpravy. Stavba začala v srpnu tohoto roku a dokončena by měla být v únoru 2018. Celkově by parkoviště včetně zastávky a parkovacích úprav mělo městskou pokladnu vyjít na 9 milionů 147 tisíc korun. Co však stále není jasné, v jakém režimu bude parkoviště fungovat. Bude zdarma nebo spoplatněno? O tom rozhodne vedení města v lednu 2018. A nebude se to týkat pouze tohoto parkoviště, ale všech ve Staré Příbrami. V tuto chvíli je to předmětem jednání a studie, kterou vlastně jsme si nechali zadat. Chceme, aby parkovací režim byl co nejefektivnější, to znamená, když sem do města někdo pojede, aby snadno zaparkoval a zároveň nebyl nějak významně spoplatněný. Jednou z možných variant je, že by se parkovné mohlo platit například přes mobilní aplikaci. Připravujeme nějaké novinky, které se týkají možností úhrady parkovného ve městě Příbrami a všechno to má souvislost právě s tady touto studií. Jedná se například o to, že chceme vyměnit některé parkovací automaty, rozšířit možnosti placení nejenom mincemi, ale například platební kartou a v neposlední řadě uvažujeme i o možnosti nasazení mobilní aplikace, která by pro uživatele byla velmi
velmi komfortní, zejména z toho důvodu, že když půjdete někam od auta dál a nebudete se chtít pro prodloužení parkování vracet, tak budete jednoduše si moct prodloužit parkovné odkudkoliv. Jak to bude s parkováním v celé části Staré Příbramy, pro vás budeme i nadále sledovat. Hasiči z Březových hor vyhráli v anketě Dobrovolní hasiči roku 2017. Více podrobností ví Veronika. S naší kamerou jsme navštívili hasiče z Březových hor, kteří vyhráli anketu Dobrovolní hasiči roku 2017. Radku, vaše jednotka vyhrála. Čekali jste to? Neočekávali jsme to, ale jsme tomu strašně rádi, protože občané města Příbram nám dali takových neuvěřitelných hlasů, kterým nám se povedlo vlastně vyhrát v anketě Dobrovolní hasiči roku. A mezi námi, krom nominovaných, vítáme také pana inženýra Petra Šimůnka, zástupce společnosti Ford Motor Company, a ředitele hasičského záchranného sboru, pana Jana Hadrbolce, za územní odbor Středočeského kraje. Na místě prvním se umístila jednotka sboru dobrovolných hasičů Příbram Březové hory. Opět se k nám dostávají na pódium, ať už symbolicky, nebo úplně konkrétně, krásné ceny. Všechny se k vítězům dostanou. A všem děkujeme a všem gratulujeme na druhé a třetí pozici. Večer byl nádherný, občané můžou zjistit 9. v televizi na ČT2, bude přenos, kde jsme byli, takže uvidějí vlastně to, co jsme zažili. Bylo to něco neskutečného a vyhráli jsme, jak vidíte, přilbu 80 tisíc pro jednotku, která může se s tím dovybavit dalšíma věcma, plus motorovou pilu, tablet, vysílačku. Tak pro mě to až zas tak velké překvapení nebylo, protože jednak jsou to profesionálové, je to na nich vidět, že opravdu tu svoji techniku zvládají, že to své řemeslo umí. A jednak, a to bych řekl, že je pro mě úplně stejně důležité, jsou neuvěřitelně společenští a účastní se naprosto všech akcích města, kde je zapotřebí, a s velikou ochotou. Takže se vůbec nedivím tomu, že ty hlasy skutečně dostali, jak jsem slyšel, tak v největší míře v rámci celé České republiky. Jak jste se do soutěže vůbec nominovali a kolik jste získali hlasů? Nominovali jsme se za, prostě během roku jsou nějaký zásahy, tak jsme poslali jeden ze zásahů, kterým nám dále vybrali, a ten potom rozhodovali vlastně ty rozhodčí, který vybrali dál do dalšího kola. A další kolo bylo, že to rozhodovali právě občané, a ty nám dali právě nejvíc hlasů, což bylo kolem 2000 hlasů, takže za to jim velmi dík. Za střed a sever Čech jsou nominováni jednotka sboru dobrovolných hasičů Příbram Březové hory. Jednotka byla povolána k požáru patrového rodinného domu v Příbrami. V budově zůstal 11-letý chlapec, kterého hasiči velmi rychle nalezli. Bohužel o několik dní později se dozvěděli velice smutnou zprávu. Svým zraněním v nemocnici podlehl. To bylo hodně emotivní, bavili jsme se o tom, je to nepříjemný zásah a moc bychom si přáli, aby takových zásahů bylo co nejméně, ideálně žádný. Co pro vás znamená vítězství v anketě a motivuje vás nějak do budoucna? Pro nás je dost důležitý, že víme, že lidi za náma stojí a dávají nám ty hlasy. Tak to je dost důležitá věc. A dále motivuje nás to hlavně způsobem, že budeme se snažit udržet kvalitu výjezdového družstva, jakou máme doteď. Vítězství v této anketě je o to cennější, že hasiči tuto práci dělají ve svém volném čase a zadarmo. Já vím, že máš srdce plné odvahy, skrotit žár, vidět pláč, je pro silné povahy. Každý souboj, každá rána tě jen dělá silnější. Každý příběh, každá sláva dělá život krásnější. Je to zás, že
štěstí, každá tvář zřízená je další vítězství, vítězství. Vracet život jako dar. Zář červená a souboj o štěstí, každá zkřísená je další vítězství, vítězství a vracet život poselstvím, vracet život poselstvím, vracet život jako dár. To je zatím vše, příště naschledanou. Paní poslankyně, už jste několik týdnů ve sněmovně, tak jaké jsou vaše první dojmy a zážitky z pobytu ve sněmovně? Řekla bych, že nejvíc mě překvapilo to, že sněmovna je opravdu ohromná. Je to neskutečný labirint, kde vyznat se není opravdu jednoduchý. Já mám naštěstí hodně šikovného asistenta, který všechno zjistí a všude dojde a všechno přinese, odnese a podobně. Takže se s tím peru statečně a dokonce se mi podařilo i tento týden dorazit včas na výbor školský, kde působím a nepřijít pozdě a nestratit se. Jako takový favorit voleb a vlastně černý kůň posledních voleb do sněmovny jste teď pod drobnohledem médií. Jak se vlastně s tou mediální pozorností vyrovnáváte jako strana? Myslím si, že nám to velký problém nedělá, protože máme velmi schopný mediální tým, vede ho Karolína Sadílková a to je opravdu už ostřílená novinářka, takže jako strana fajn, mně se to zatím moc netýká, takže to kvituju s povděkem, i když třeba kamery ve sněmovně jsou stále a teď i na výboru školském byla Česká televize, ale už to v podstatě nevnímám. Zároveň jste se také dostali pod vlastně ten drobnohled díky tomu, že jste byli trošku napadeni nebo nasčeni z toho, že jste podpořili pana Vondráčka do čela sněmovny, pak se tady řešila kauza vašeho, tuším, místopředsedy nebo předsedy poslaneckého klubu. Tak jak to vy vnímáte tyhle ty věci, teď ty čerstvé věci, co se kolem vás dějí? Co se týče volby pana Vondráčka, my jsme to avizovali už dopředu, že ho podpoříme. Bylo to z toho důvodu a vysvětlovali jsme to všude a už moc krát. Z toho důvodu, že jsme chtěli, aby byla prostě sněmovna v pořádku, aby mohla fungovat a nikdo nevěděl vlastně, jak se síly ve sněmovně budou formovat. To znamená, že to, co se děje teďka, že ANO podporují komunisti i SPD, to se v té době ještě nevědělo, takže my jsme chtěli, aby prostě bylo ustavené vedení sněmovny a aby sněmovna mohla normálně začít fungovat. Proto jsme ho podpořili. Co ta kauza vašeho předsedy poslaneckého klubu? Já vím, že už proběhlo hlasování mezi členskou základnou. Na postu se trvalo, ale přece jenom se to trošku v těch médiích propíralo. Tak pro mě to není vůbec nic zvláštního a pro Piráty obecně ne, protože u nás tím, že prvky přímé demokracie praktikujeme sami na sobě, tak to u nás není nic neobvyklého. V podstatě každého, kdo je ve volené funkci v naší straně, může kdokoliv ze členů členským podnětem takzvaným odvolat. To znamená, že pozbírá členský podnět nějakou podporu a potom se hlasuje o tom,
tom, jako zda odvolat či neodvolat, a tohle to u nás je fakt běžný, takže pro nás to není nic novýho, je to novýho pro veřejnost. Je to nové pro veřejnost. Vaše členská základna zatím má tuším něco přes 500 členů, 512 tuším jsem zaznamenal, ale taky se objevily informace, že se objevilo velký zájem nových členů, že by chtěli vstoupit do vaší strany. Nemáte osobně pocit, že vás to může třeba poškodit, že se tam s těmi zájemci dostanou i lidé, kteří vlastně teď cítí, že by se mohli rychle dostat nahoru, že přece jenom, když ta strana je na vzestupu, takže by ty prospěcháři tam z toho taky mohli něco mít? My jsme o tom uvažovali už během kampaně, když se schylovalo k tomu, že do sněmovny se dostaneme. Počítali jsme s tím, že bude velký zájem o přijímání do strany, takže teď upravujeme předpisy a už jsme vlastně upravili tak, že republikové předsednictvo doporučilo krajským sdružením, aby přijímali členy přes kraje a ne přes místní sdružení, to za prvé, a za druhé, aby nechávali těm novým, které ještě neznáme z doby předvolební, tak aby jim nechávali nějaký čas na rozkoukání se a na to, aby my jsme dostatečně poznali. To znamená, že několik měsíců prostě zjišťujeme, kdo a jak jsou, chodí na schůze, můžou se zapojit do jakékoliv činnosti. U nás vůbec není překážkou nebýt členem ve straně, může se zapojit kdokoliv a do toho, co ho baví nebo zajímá, a nebo v čem je profesionál, a potom teprve jako může dojít k tomu členství a vůbec mu to vlastně nebrání v činnosti, pouze nemůže hlasovat, když není členem. Zúčastnila jsem se také oslav 17. listopadu v Příbrami, kde bylo několik příbramských politiků z různých politických stran. Už vás někdo z těchto stran oslovil k nějaké blížší spolupráci? Ne, přímo s námi nikdo nejednal, zatím byly jenom nějaký signály, jakože možná ano, možná ne, tak uvidíme. Příští rok nás čekají komunální volby. Jak už připravujete například kandidátky i do obecních a městských zastupitelstv? Zatím ještě nepřipravujeme přímo kandidátky, ale samozřejmě na komunálky se připravujeme a v podstatě vymýšlíme strategii. A jak budete trávit Vánoce, paní poslankyně? Pracovně nebo doma? Myslím si, že zatím avizované poslední zasedání pléna ve sněmovně je na 19. prosince, tak uvidíme, jak to bude pokračovat. Děkuju za rozhovor. Není zač, rádo se stalo. Pondělí 11. prosince tohoto roku předali žáci ze základní školy Jiráskovy sady finanční charitativní dar. Dneska došlo k předávání charitativního daru od našich žáků naší školy. Je to již po několikáté, je to dlouhodobý projekt, a kdysi anketou žáci naši rozhodli, že to, co třeba vyberou na různých akcích nebo ze sběrových akcí peníze, takže měli několik variant a rozhodli se pro dětské oddělení nemocnice v Příbrami. Kolik jste vybrali korun? 9103 korun. Každým rokem o nějakou korunku, je to víc, ale není to záměr, ale jsme rádi, že se ta částka zvyšuje. Podíleli se žáci z celé školy? Ano, samozřejmě, žáci z celé školy, vždycky každá třída z té sběrové akce prostě dala peníze do tohoto charitativního, nebo když měli nějaké jarmarky nebo něco, takže na tom se podílí celá škola. Určitě je dobrý, aby si lidi pomáhali a aby navzájem, kdyby se to stalo nám, tak bychom taky chtěli pomoct. Kam půjdou peníze, které jste vybrali? Půjdou na pomoc dětem, půjdou na hračky a na povlečení nový, aby se jim tam neleželo tak špatně, aby se jim nestýskalo. Jakým způsobem vůbec jste peníze vybírali? Děláme různé sbírky papíru, sběry věcí, přispíváme na jarmarky, které děláme z našich výrobků, případně nám přispějou rodiče žáků a příbuzný. Peníze, které vybrali děti, použijeme na povlečení pro děti, nakoupíme s obrázkama barevné, takové, které prostě těm dětem ten pobyt v té nemocnici zpříjemní a zkulturní. Příbramské betlémy s třemi krály k jesličkám. To je název výstavy, která se koná od neděle 10. prosince v galerii Františka Drtikola v Příbrami a pořádá jej Hornické muzeum Příbram.
Tato tradice trvá již 27 let. Jsme moc rádi, že město Příbram a jeho organizace Galerie Františka Drtikola nám umožňuje tuto výstavu zde prezentovat. Letos je zaměřena na dominantu Tří králů. Jinak tato výstava, podobně jako v jiném období, nabízí celou řadu zajímavostí, novinek. Samozřejmě nechybí i typické produkty tvorby zdejších havířů, to znamená použití například rozdrceného galenitu při budování betlémské scény a další. Já jsem moc rád, že návštěvníci zde budou moci obdivovat také jedny z nejcennějších jesliček, které Hornické muzeum ve svých sbírkách má, a to je Bartošův betlém, který se nám podařilo v roce 1996 vydražit v Praze na burze. Je to typická příbramská práce, na které se právě podíleli i zdejší havíři, řezbáři, amatéři. No a zabránili jsme touto cestou vlastně vývozu tohoto betlému do zahraničí. Nechybí zde například ani největší betlém nebo část největšího betlému, takzvaný Vyskerský, který má naše muzeum ve sbírce od roku 1986. Jsou zde i některé novinky, které jsme získali zcela nedávno. Rozhodli jsme se zvýraznit téma Tří králů. A povedlo se nám tady shromáždit nejenom historické betlémy, ale i figurky Tří králů jednotlivé. Převaha betlémů je letos historických, většina z nich je z 19. nebo začátku 20. století. Jedná se o betlémy z Příbramska a blízkého okolí, například keramické betlémy pana Vildy a pana Tichého z Dobříše. Tři králové přichází k Ježíškovi obvykle v bohatém průvodu, mají pážata, která jim drží luxusních plášťů, mají zvířata, většinou slona, koně a velblouda, která jsou vedena vodiči. Věnovali jsme se i tématu svátku Tří králů, který zůstává dnes omezen pro většinu lidí na tříkrálovou sbírku, ale dříve byl tento den vnímán jako přelom starého a nového roku, proto lití olova a pouštění lodiček bylo zvykem provádět právě tento den. Na výstavě jsme letos spolupracovali jako tradičně se spolkem Příbramští betlémáři, kteří nám zapůjčili celou řadu betlémů. A další jesličky máme ještě zapůjčené od soukromníků. Dámy, jak se vám líbí výstava? Myslím si, že to je veliká krása, veliký zážitek a každý by měl přijít. Který betlém se vám líbil nejvíce? No, mně se nejvíce líbil ta část s těma třema králema a hrozně se mi to tady líbí každý rok. Součástí vernisáže je vystoupení vynikajícího kytarového dua Siempre Nuevo, doprovázeného zpěvem a mluveným slovem herce Jana Šťastného. Všichni jsou srdečně zváni s dařbou. Vánoce v Hornické chalupě a štědrovečerní šichta začíná od pondělí 11. prosince a trvá až do 22. prosince. Širokou veřejnost bych pozval zejména na víkend 16. a 17. prosince, kdy se budou moci zejména ti nejmenší vžít do role tehdejších dětí, které očekávaly příchod Ježíška, a přitom jejich otec například nebo někdo z rodiny z té mužské části musel na Štědrý den jít fárat. Takže se vžijí do role dětí při přípravě interiéru Hornické chalupy a poté půjdou ve stopách těch havířů, tak jak oni na Štědrý den museli fárat, to znamená opustili rodinu, spustili se do podzemí, no a zde pak museli strávit tento čas a vzpomínali na své blízké. Všichni jsou srdečně zváni na náš předvánoční program. Zdař Bůh.
Paní Dojmanová, dnes jsme v obci Háje, pořádáte zde akci pro děti, o jakou akci se jedná, všichni to teda vědí, ale... Jedná se o mikulášskou nadílku, která se koná každý rok, pozýváme hájecké děti, které od nás dostávají pitlík se všema možnýma sladkostkama a můžou přijet i cizí děti. Tady v obci jste docela aktivní, já vím, že zde pořádáte i jiné akce. Ano, pořádali jsme v listopadu třeba vítání občánků, vítali jsme celkem 7 dětiček. Příští rok jste zváni, klidně se přijďte podívat, pořádáme i dětský karneval, den dětí, děláme hodně, si myslím. Co děláte pro dospělé? Pro dospělé bude hájecký ples, hasický, bude na konci února a je to velká pouť. Hledáte vánoční dekorace a dárečky pod stromeček pro své blízké? Navštivte nás ve stylovém butiku Romance, který najdete v nově zrekonstruované venkovní pasáži butiku Jana v centru Příbrami. Romance je originální obchod s bytovými dekoracemi a doplňky. Nyní v předvánočním čase zde nově najdete krásné vánoční předměty pro dekorování vašeho domova útulnou vánoční atmosférou. I dále tu na vás čekají veškeré dárkové předměty a také drobný stylový nábytek. Prostě vše pro krásný a útulný domov. Vše na obdarování vašich blízkých. V současné chvíli na vás dýchne krásný čas Vánoc a pohody, ale také nadále francouzská Provence, vintage a shabby styl. Těšíme se na vaši návštěvu. Vejdete sem přímo z pěší zóny v Pražské ulici, vchodem kolem kavárny Jana a zamíříte do prvního patra, nebo vchodem zdobeným kovovou branou přímo z jiráskových sadů. Otevírací doba pondělí pátek od 9 do 17 hodin, v sobotu od 9 do 12 hodin a až do 23. prosince otevřeno také v neděli od 9 do 12 hodin. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.